Čus bando, vítám vás od dnešního pátečního streamečku. Uvidíme, zda dorazí i ostatní. Nebo budeme hrát dneska solovky. Chtěl jsem osobně dneska hrát Delta Force, ale bohužel, oni vypli servery, poněvadž ta hra vychází teď 5. listopadu. Takže dneska máme arénu. Já si tady jenom vyberu také peníze. Tak a dali bychom první hru za Skavíka. Ať se trošku rozehrajem. Tak uvidíme, jak se bude dneska dařit. Včera jsme hráli mimo záznam a moc se nedařilo. Tak doufáme, že dneska to bude mnohem lepší. Jo, hrajeme, Kubo, hrajeme. Nazdar, Milane. Notarek. Teď jsem zrovna skočil do hry za Skavíka. Máš štěstí. Jsem právě nevěděl, jak přijdete, nepřijdete. Tak... Já už jsem tady byl nějakou dobu, ale připravuju si vybavení na sebe, takže... Jo, ale v pohodě, hele, je to za Skava, takže jako nečekám, že bych tady vydržel nějak extra dlouho. Prosím tě, měl bys. Měl bys, jako streamer bys měl bys. Okay. No tak to zrovna neříkám, že bys kvůli tomu, že jsi streamer. A měl bys. Měl jsem taky za Skavíka, jo? Jak to. No, já jsem to ještě dneska nehrál. Nebo dneska jsem to hrál a to bylo ve 3 ráno. Aha. Koukám, že máš brakovničku. No jo. Koukám na tebe jenom já, jo. Je to možný, já nevím. No koukám, nič. No a tohle tak, bych se z toho neposral. Tak, kde mám únik? Tady, nejbližší. Je to stíháš ještě to motel. Já bych si takhle mohl třeba i dobít, že jo, když jsem vlezl do hry. Jo, zasklava to je nejhorší, ne? Já doufám, že se spavnu někde poblíž motelu, udělám motel a půjdu do píče. To bylo nejjednodušší pro mě. Co dneska, co budeme hrát za mody? Normálky? Chceš si nabrat věci? Ale asi z začátku normálky, protože ty jsi to vypnul, já jsem šel na normálky a... asi 4 hry jsem hrál soulovku, a fakt totálně soulovku. Než mi to pak nějak kolem 2:30 ráno naházelo lidi. Čus, Kubo. Čau. Takže jako... To jsem byl docela nasranej, nebo nasranej, spíš posranej než nasranej. Jsem říkal, ty vole, já jsem tady sám, mě to nepřizradilo žádného hráče, nic. Já zase budu čekat 2 minuty. Říkal... Dobrej, jdu. Oba dva jsme skočili do toho, do Skava. Jo, no, to je ta rychlovka, zatím si všecko připrav a... Buď si připrav, nebo jsi vlastně připravený, půjdeme normálky. Půjdeme dřív normálky, se trošku zahrát, něco nabrat. A... Já půjdu jenom s nožem, že jo? Půjdeme ve třech, tak můžu vzít dní. A pak dáme Fiber. Fiber? Well. Ne, tak lockdowny, no. Nebudu vás zbytečně stresovat. Aj, já jsem Tom Aral. To zrovna střílí do hajdu. Ale co jsem přilítl do hry, tak tady pořád střílí někde v pozadí. Takže půjdeme normály, jo? No, půjdeme normály, takže se nějak to vybav.
Asi nic drahýho, já taky půjdu nějaký low budget. Já jdu brokovnici. Prostě co sebereme, to sebereme. To je špatný nápad, jim brokovnici. Já jsem přemýšlel, že bych se vzal tu... M9 upravenou jenom. Ale úplně bez ničeho, jenom tady to prostě. Musí a uvím tady. This is no lugar to hang out. Držebu. Už nikdo nebaví. Tak. Dej mi helmu a vestu. Jo, já vlastně vestu nemůžu, kurně. Píčo, tady je skupina. Necela skupina skavu, ty vole. Asi 6 nebo 7 skavu. Prostě. Lázně. Já či utíkám od těch, co zaměřujou. Jo, to je nejlepší asi. Já jsem červený, vole, celý zase. Jíčo, co to bylo za... Mám mrdé. Jsem červený a mám... probácení, takže za chvilku budu kulhat. To není otevřený safe, jo. You need some help? OK. Si děláš prvná 20. minuta, anebo otevřený safe, jo, v tom prachy. 21. minuta, já mám 21. 21.13. Já mám 20.32. Se domluvte, vole, jaký tam máte čas, vole. No, protože my každý hrajeme jinak. Aby jsme se neobjevili ve stejný mapě a nepostřílili se, víš? Já už běžím, ne. Pryč asi. Já jsem si sebral nějaký věci, já, prachy já, a... Já jsem zelený a musím si najít ten obvaz. Tak. Že ho najdu tady? Nenajdu. Já budu muset běžet. Jako 13,5 tisíce bylo v sejfu, jo? Na tom převráceným... Na ty převrácené dodávce. Tohle je pistol, to co máš v ruce? To je pistol. Jo, to je ta pistol. Tak pojď. Pistol za pičovinu, ty vole. To je ten sapík pistolový. No. Máš do pistolového slotu, ale je to samopal. No. A je dobrý. To nevím, já to teď zkusím. Má to 32 nábojů. Je dobrý, ale má malý zásob. No 32? 32? No, ale no, na Glock to nemá, ten má kulatej. Mac má taky to. Mac má taky ne, vole 32. Vole. Jenom 32 max. No. 30. No to je pravda. Ale vykropí šeskový gírolo. No to jo. Umí to. A blízko s nejlepší municí určitě. Mám celkově tři zásobníky a v tom dumky, no tak. No tak mám dumky, no. Ale to trošku najistotu chcít, no. Ale dobrý je, že to je pistol, funguje to jako samopal, takže mám ještě další dvě volné místa na další zbraně, jo. Tak. Ano, ano. Ale tady ta pistole žere docela hodně, tady ten sapík. No tak to je jasný. Proto se nastříjí rychle, no ale má přepínání na jednotlivý, no. To ani nebude. Jeho výhoda. Že má přepínání. To nebude ani využívat tady to jako na jednotlivý. Jo, občas se to hodí na skavíky, víš to hlavě. Aby se nevyslal 5 nábojů. Na jeden střel. Ty krásu sem, jo. A sám na to. Nejdem tam, jo. Na. Jako nic nemáme, můžeme to zkusit, jako jo. To. No. Jak nic nemáme, já mám fungí, jedno píči. Za 200. Jaký full gear to? Já jsem full vybavený na bitku. Teď jsme utekli jak největší srabové. Já nic nemám. Je pravda. Já mám klíč tady od toho baráku vlastně. Je pravda, že jsem se to vybavoval, tak mi to stalo asi 60 tisíc, jo, takže. Hráči přede mnou. 115. Slyšel jsem. Jedeně dole usila. Zabil jsem skava. To byl hráč, jo, u toho. Tady u té vodárny. Jo. Budu ti věřit, no.
Do sejfu. Nikdo nikde. Byl skav, ty vole. Jo, to byl asi skav, co jsme tam dodali. To je právě říkal. 4,5 a procesor. Na bednách nic. Tak co, máme tady nějaký náboje? Jsi právě nic neřekl, víš tak? No, já jsem klikal tam. Je to, že si bereš sebou tu druhou gunu, jo? Já? No. Jo, já jistě. Jo, já jistě, já nebudu hrát kule vrtky. Vyprtané aspoň hrou. Oni tam zahodí. Když křípnou, mi to jedno. Tam, když padá tu gunu, tak má další 80 000 na účtě. To je celkem drahá. No. Dneska neřekl tak malý gany, no. Tahle ta jo. Jo. A střílí úplně na chůra. No ale teď tam máš taky to zadní ložiště, takže teď to budeš mít taky dobrý. No se s těma ganama musíš naučit hrát, ono nejde o to, že ty gany jsou špatný, ty s tím prostě neumíš jenom. Já hraju tři, kámo, tři gany hraju. Brokovnice dvouhlavňová to hraju? Ne, to beru jenom, když hrajeme normálně a pičoviny. Hraju Fala. Fala je dobrý. Hraju Meka. A hraju M4. Ty zbraně tyhle ty. M4 si beru do Orbientu. A občas jako když hrajou Vili, tak jako odstřelovačku, ale jsem taky dlouho nehrál. Za starý, jo. No tak, jdeme umřít, tak co. What? Máme důvod umírat. Jdeme zabít a umřít. Sniperska míří na druhou stranu na like. Jo. Oni na tamto poběžej. Taky mi to pak napadlo, že jsme mohli běžet tam. Cípni hajzle. On mi dal jako ruku, jo, ty vole. Píčo. Zabil zo? Ne, ten druhý je tam. Ty vole, co to je? Ty vole, za hráče, vole, to je skaf, jo? No. To je skaf. A normálka. Já dostal takovou, vole, že jsem se radši vrátil zpátky. Ty vole, to je skaf, měl u sebe benzín, jo? What the nějaký... fuck, tak to se nedivím, že to byl takovýhle týpek, jo? Já zase nevzal náhradní náboje. Za 65, jo. Dole pod náma chůze. Já se léčím, ale. To jsou hráči už. To je paráda. Určitě někdo půjde žebřík 100% nebo. Sniper tady. Koho jsi zabil? Ne. A dostal do nohou do dumky. Tam tady pěkně léčí. Heká se tam, no. Heká, no. A nevím, kolik jich je. No, může být i solista, klidně. Asi jo. Běží pryč. Ne, padá dole. Jo, léčí se. Léčí se pod náma, že? A on je zvenku. Jsi nebyl moc happy. Jo, čau, Davide, hej, tě zdravím. Dechá tam jak kůň, no. No. Pěkně zraněnej. Asi nemá dost, ale scav sniper pořád funguje.
Já si myslím, že bude asi sám, no. Co je to solista, tak dostal přes nohy docela dost neba, no. Dlouho nevydrží. To záleží, já jdu na místnost. Když vy dva hlídáte. A sniper žije. Běží nahoru. To je Mac. Je tu nahoře, jo? Už ví, kde jsem. Kam se neprstí po někom? Běží. Je to znovu, jo? Takže dojít zlíště. Jde žebřík Milan, jo? Když tak tam... Jo. Je tam sem. Jsou dole, minimálně dva. A jeden je tady nahoře, teď nakouknul trošku. To je super, no. Jsi probral, vole, tak... Jestli ty vstal, tak tam... Za kačko teda piču, ty vole, to je šílené. Dobrý. Já se musím léčit, já jsem celý červený. Zabili jste, jo? Jo, tři tady leží. Jo? Jasný, no. Já jsem je rozstřílel. No, když jste se rozkoukali, tak... No, já jsem... Venku někdo. Já jsem střílel, ale bohužel do stolu. To já jsem to viděl. Já jsem fakt dva neustřílel, no. No oni naběhli, oni byli strašně... Teď já jsem tam byl, že? Já jsem tam to jedno na to... Nadspal a druhý mě rozstřílel, že jo? A po by mezi tím střílel dostřílel. Po piči! Mrtvej. Dá mi hlavu, ty jo. Tak tam máš posledního. Milane. Takže byli čtyři, vole. A dostal do hlavy trošku. Ty jsi ho zabil? Asi jo. No, tak to je ten poslední. Tak vem všechno, co můžeš, opadej. Jo, vypadni, jako. Na loďce od nich. A tak není úplně to ready ten nahoře. I bude asi v píči, no. Tam něco slyším, ale nevím co. K zisku. Jsem do kroky u mě. Jsou tam dva já. Jo, že jo. Že o mě ví. Běží ke mně. Je tam ještě jeden, protože nevcípl úplně. Dostal jsem, ale on je taky na to. To je Bejo, on je nahýtovaný. Záda, na záda. Jak záda? To bych lékárnu, kurva. Mám 300. Sniper mě zabije. Ten scav sniper. Jo.
Letiště jde z Balkovnicí, ok. Z covidu Balkovnicí. Já bych běžel k tobě, ale... Nevím, jak to tady hlídá. On nemá lékárnu, ty vole. Tady ten hráč. Ne jo. Ne. To si děláš prdel, ty vole. Myslíš, že dokážeš doběhnout ke mně? No by to chcípnu, anebo... Nebo dajdu. Pojď. Já ti hodím na zem. Tady máš 300. Máš šití? To vůbec nemám jako. OK. Laskavíka u mě. To jsem nenašel. Mám maximálně ještě obvazy, jestli bys jako pak potřeboval. No, obvaz nepotřebuji. Nekrvácíš, jo? Mhm. On tam chcípnul, nebo co se mu stalo? Nevím kam běžel, nebo jestli utekl. Že jsme mu tady zabili dva hráče, nebo spoluhráče. On utek podle mě. Mám 16. Tady byl skavík. Oh my god. Přeběhl z kamera. Jej. Nechtěl vás to, ale jste asi mohli. Myslím si, že jste friendly. Ty vole, tady je mrtvol. Ale on nějaký na... On je nalucenej, ty vole, jako. Vlastně za mě si vzal ten mobil. A to vybavení. Takže to byl on, co tě zabil, jo, jako. Ty vole, granát tady. Ty děláš srandu, ne? Stop hiding! Muéstrate, cobarde! Byl naucený a byl rozhodnutý vypadám do piči, že? Já asi bych už vypadl do piči. Myslím, že byl s tou Saigou, že? Myslím, že byl s tou Saigou. Slyším kroky. To jsem odteď já. Tady ty seš? Nahoře, tady jsou, jsou mrtvé, já hledám lékárničku, já hledám štítičko. Piči, to bez nábojů. UMPčko. To jsou další skav hráči. Já už tady moc neobráním, ty. Vázej mi nábuje. Dobře. Máš tam 16. Jo. Já jsem chcípl tam, jak jsou ty záchody jako úplně. Já vím, kde jsi chcípl. Ale ty jsi neměl lékárničku. Tak. Nevím, jako lékárny jsme vybírali, možná že něco jsem měl, já ale to jsem, možná já jsem ti dával lékárničku 300 z 300. Jo, ale on ti ubírá život, vole, když jsi zraněný. Když jo, máš tak. Zlomenou ruku. Jo, tak. A neubírá ti to život. Jo. Ne, neubírá, to musíš být to. To musíš mít krvácení. Dobrý, jdeme. Ubíral. Můžem mít. Počkej, já to ještě chci prohledat tady toho. Jestli tady něco nemá. Jo, poslední, tady lásko už jdu na exit a končím. Slyším někoho zdechat, kámo. Tady zazdí hned, jak je kulečník, tak zazdí, tam někdo je. To má něco, tam výbavu. No, čekáš výdem, vole. No jasný jo, dáváme exit. Ty kraso tady jo.
tady středem, no. Odkud střílí? Nevím. Hej, pozor, pusť mě tam, pusť mě tam, pusť mě, pusť mě. Ty vole, hráč. Nahoře. Tak to jsem pojebal, no. Nahoře, nahoře. Jde ti ze spoda jeden ještě. To si dáš prdol, ty vole. Voda, ty vole. Tak tady byl takový skav hráčů, ty vole, že... Jo, tady jich bylo pokokot. Namrdáno. Hm. Dobro, kluci, ale dík zahrubla, prdel, jasný, vole. Jasný, jasný. A na to, že jsme šli ze skavy, tak dobrý. Jo, jsme se aspoň zastříleli. Jo, jo, jo. Škoda toho, že umřel na začátku, no. Když se dostali ve třech, to asi urem. Jo, mosy na mě zabili, a tak na blízko. To si děláš prdel, ne? Hmm. A Kuba se tady bojí, já zase tam jedu do baráku, on tady přijde, ty vás, střelí mě z 5 metrů, ty. No. Ani ne, ty. Dobro, kluci, ale tak se mějte, čus. Jo, čau. Čus.